Vážím si ochoty izraelské vlády sdílet s námi nejmodernější a v bojových podmínkách ověřené technologie. Naši experti si Spider vybrali jako nejvhodnější v rámci posouzení 9 systémů pozemní protivzdušné obrany. Česká republika tak získává jeden z nejlepších obranných systémů. Navíc s plnou garancí státu Izrael na základě mezivládní dohody. Izraelští občané nikdy nezapomenou na vaši podporu během války o nezávislost. V roce 1948 byli jste jediná země na světě, která pomohla nově se rodícímu židovskému státu, aby se mohl bránit. A po holokaustu jste nám pomohli přežít naší vlasti a my jsme za to velice vděční.